Čau tradere, vítej na kanále AATrader. V dnešním videu si klasicky rozebereme graf Bitcoinu, podíváme se, nebo ukážeme si, co jsem vlastně minule ukazoval. Podíváme se, jaký aktuálně očekávám scénář, nebo jaký mám připravený setup. A řekneme si něco k tomu, k té aktuální price action a jak to teda vypadá, jaký je můj jakoby high time frame bias a i na nižší time frame se podíváme. Tak, můžeme asi rovnou začít. Já dneska zase večer, protože jak se nám narodil ten prcek, tak se přiznám, vůbec nezvládám ty ostatní jakoby záležitosti, co mám dělat, protože jsem si říkal, že se budu věnovat pořádně prckovi, ale bohužel prostě to nedávám dohromady, takže budu muset nechat ty věci na přítelkyni a vrátit se zpátky zase tady k práci, protože určitě je vidět, že jsem hodně polevil, prostě dohromady to nějak nejde, nezvládám to, furt jsem unavený nebo něco, tak snad už teďka to bude dobrý. Dneškem doufám, že začnu, už jsem to říkal minule, včera jsem zase odpadnul, protože jsme zařizovali nějaký věci, no to je jedno. Každopádně doufám, že už to bude dobrý dneska. Když se podíváme na graf, já tady vypnu ten replay mod. No vlastně já jsem to měl zaplý kvůli tomu, že jsem to chtěl dát na nižší time frame ještě, aby se mi to nepřehodilo, ale to je jedno. Takže, když jsem někdy včera, já jsem někdy ve 4 ráno, nebo kdy to bylo, když jsme byli tady, tak jsem vlastně si tady zaznačoval tady ten Fibonacciho retracement tool od tohohle z toho low po tohle z toho high, nebo vlastně od tohohle z toho low, protože to je to nejnižší low. Je to vlastně nejnižší low, který předcházelo tomu novému high, který breaklo tohle z toho high, který tady máme, který není vidět přes ty čísla, ale je tam tady. Takže takhle jsem si nanesl tu Fibonacciho retracement tool a vlastně zde, kde máme optimal trade entry zónu, což je mezi golden pocketem a 786, tak za mě bylo ideální vlastně na nějakou long pozici, kdy se to buď dalo brát právě přes limitku, tady třeba z té šedivý, což je ta 0705, se stopkou tady a targetem tady, a nebo pak případně po nějaký konfluenci. A když si ukážem tu konfluenci, tak... Ježišmarja, jsem si to vypnul, jsem nějaký to. Když si ukážem tu konfluenci, jakoby na nižším timeframeu ještě, co se dalo hrát, tak vlastně, když se podíváme tady, tak máme, tam dám tu pětku, nebo možná stačilo i tohle, ale kouknu na pětku, jak to vypadá na pětce. To je asi to samý, ale dejme tomu, že tady to bude vidět líp. Tak teoreticky tady jsme to mohli hrát vlastně po zásahu tohle z toho teda gapu, protože máme tady nějaký výběr liquidity a potom, co jsme vlastně zasáhli ten gap, tak tady to vzít už normálně přes limitku, no za market ve chvíli, kdybychom to tady propálili, a stopku až tady, případně nějaký swing low poslední, což bylo tady, ale to je za mě moc agresivní, takhle zpětně už se mi to kecá, takže teoreticky až to další swing low, který bylo tady, to ještě bylo hratelný, nějak takhle. Ale jak říkám, za mě, jakoby já jsem akorát zmiňoval ten setup, kdy tady z té úrovně by se to dalo hrát přes limitku se stopkou pod tímhle a s targetem pod tímhle. Jinak osobně jsem to ani nebral, protože, jak říkám, prostě ty grafy teďka jsem prostě ani včera, ani dneska jsem moc nejel, takže se omlouvám. Ještě jednou, už asi po několikátý, ale věřím, že už to bude fakt dobrý. Tak a teď se jdeme podívat na nějaký celkový bias a jdem to sjet prostě důkladně ten graf, zaznačit si to tady, vymažu tady možná nějaký ty starý linie, dáme si nový a vezmeme to prostě po pořádku. Takže, když to vezmu z monthly timeframeu, máme tady vlastně překonání tohohle z toho high, stále se tlačíme nahoru, jsme bullish, aktuálně jsme na bearish monthly gapu, což samozřejmě by mohlo značit nějaký odmítnutí a pokračování třeba dolů. No, jsem přečmádal až moc, ale nějaký takovýhle pohyb si dokážu jakoby představit, že by tady vzniknul. Samozřejmě zatím jsme
bullish, zatím se to neotáčí, i kdybychom vlastně ale dojeli sem, tak z pohledu monthly budeme stále bullish, protože tady máme bullish market structure, vlastně tady máme poslední low, takže dokud budeme nad tímhle s tím low, tak z pohledu monthly už jsme bullish. Zároveň tady jak máme ten bullish gap, tak osobně očekávám, že bychom se tady otočili, protože tady máme silný support. Nejenom, že tady vlastně, když si tady označíme tady ty úrovně, tak vlastně tady máme takovou range, kdy jsme udělali high, low, sebrali likviditu nad high, takže nějaká deviace, sebrali likviditu pod low, takže další deviace a teďka reclaim range a vypadá to, že si prostě jedeme až sem klidně nahoru pro likviditu. Ale jak říkám, tady bych byl opatrný s tím, že tady může nastat nějaká otočka, ale dokud jakoby se to tady nezačne otáčet na nižším timeframeu, tak automaticky počítám, že pokračuje trend a že pokračujeme nahoru. Takže za mě monthly bullish. Až, jakoby až moc bullish bych řekl. Co se weekly timeframeu týče, tady se mrknu na tuhle linii, 52.134, tady jsme byli 52.100, takže jsme ještě nevzali likviditu nad tímhle s tím high. Tady asi bych viděl, že jakoby dojedem pro tu likviditu sem, protože máme tady prostě nějaký weekly high, zase tady je nějaký weekly gap, takže pokud se otočíme z toho monthly gapu dolů, tak bych čekal, že vybereme nejdřív tu likviditu ještě tady nad tím a až potom třeba půjdeme dolů. Ale jinak i tady za mě je to hodně bullish. Máme tady vlastně tu dobrou konfluenci. Máme tady jakoby tu dobrou price action, kdy jsme vlastně tady udělali nějakou konsolidaci, kde jsme vytvořili spoustu likvidity pod těmito lows. Vybrali jsme tu likviditu, zasáhli jsme ten gap a ukázkově jsme vypálili nahoru. Tady jsem vlastně chtěl hrát ten setup, kdy po tom reclaimu stopka zde, target zde. Tohle to byl můj připravený dlouho setup, ale bohužel, to nechci říkat bohužel, ale prostě byli jsme v té porodnici, takže jsem jakoby vůbec netradoval tady v to období toho týdne a něco, no. Takže tenhle setup mi ujel, ale zmiňoval jsem ho několikrát, takže z pohledu weekly teda bullish, jak jsem říkal, a když se podíváme na daily, tady to máme o něco hezčí, tak tady za mě, tady je to vidět daleko líp, jak jsem říkal, vzali jsme likviditu pod těmito lows, zásah toho weekly gapu, impulzivní pohyb nahoru, gap, pak nějaká konsolidace a pak brutální pumpa prostě na tohle z toho high a čekal bych, že právě dojedeme i na to vlastně na tohle z toho high, nebo kde máme tu weekly. Jak to, že není vidět na tom daily? Nebo je? Jo, to je furt ta stejná. Jo, já tady mám ten replay mod, já jsem si říkal, že mi ty ceny nějak nesedějí. Dobrý, jsem si ho zapomněl vypnout, takže už je to vidět. Jo, dobrý. Tak, takže aktuálně očekával bych, že dojedeme pro tu likviditu. Dokud prostě držíme ten uptrend, dokud nezačneme otáčet, já nevím, nějakou 4hodinovku dolů, tak za mě je to furt na longy. Proto vlastně i jsem včera, no ono to bylo v podstatě už předevčírem, ale nebo jakoby dva dny zpátky, ale tím, že jsem to dělal asi ve 3 ráno, ve 4, tak vlastně je to ještě včera. Tak vlastně ten setup, ten long setup, co jsem zmiňoval, tak je právě z toho důvodu i, že tady stále máme ten uptrend. A dokud prostě tady jedeme takovýhle uptrend, tak automaticky počítám prostě, že ten uptrend pokračuje a jakoby dokud ten trh se neotočí, dokud mi jakoby neukáže tu otočku, to znamená, dokud nebreakneme market structure směrem dolů, tak se mi moc nevyplatí jakoby shortovat, protože je to prostě proti tomu trendu. A je fajn jakoby tam čekat na to, abych shortoval, tak je fajn tam čekat na nějakou jakoby větší konfluenci na short, to znamená prostě otočka na nižším timeframeu směrem dolů a samozřejmě ideálně nějaký zásadní sebrání liquidity, což v našem případě je to tahle linie. Pokud bychom vybrali, tak chci vidět impulzivní pohyb dolů, který breakne nějaký poslední low, který tady vlastně máme až tady, což taky je další problém, ale jak říkám, stačí pak na nižším timeframeu, takže až se podíváme na tu čtyřku, tak uvidíme, jak to tam bude. Ale na to, abych já šel short, tak tady chci vidět prostě výběr likvidity, impulzivní pohyb, který vytvoří nějaký gap a potom, kdybychom zasáhli ten gap, tak pak teoreticky
jsem ochotný shortovat nějaký setup, já nevím, na 4 hodině, hodině nebo něčem takovým, nebo prostě nějaký swing. No, tady asi je to za mě všechno. Z pohledu daily taky bullish, takže ty high time frame jsou všechny bullish. Tady, když se podíváme, tak tady úplně krásně vidět jakoby ta ukázková price action, kdy vlastně tady jsme měli nějaký low, tady jsme měli to high. Tady byla konsolidace, ono dost jakoby spolu úzce souvisí i to, nejenom, že jsme jakoby zasáhli tady ten golden pocket a 786, to samozřejmě se stává často, že se odtud otočíme a jedeme nahoru, proto ty setupy jakoby odtud jsou fajn se stopkou tady, ale tady můžeme vidět zároveň, že tady jsme měli jakoby celou tu konsolidaci do strany a když bychom si ji takhle protáhli, tak můžem vidět, že jsme zasáhli přesně tu úroveň a pak jsme jeli dál. To znamená, že tady to je pro nás jakoby nějaký support, kde vlastně tady se vytvářely ty objednávky, vytvářely a odtud přišel impulzivní pohyb. A hlavně, co je tady důležitý, tak byl tady nejdřív výběr likvidity dole. To znamená, že my jsme jeli nějakou range, pak jsme vybrali likviditu dole a pak jsme to protlačili impulzivním pohybem nahoru. Takže tady už v podstatě dole, tady už dole jakoby není žádná likvidita. Samozřejmě teďka pod tímhle s tím, nebo jakoby pod tímhle s tím low máme likviditu. Proto tohle low se pro mě teďka stává jakoby zásadním a udává mi směr toho trendu. Teda tím, že už jsme tady propálili nahoru, tak samozřejmě teď už pro mě je zásadní tohle low. Ale dokud jsme jakoby byli někde jakoby tady v těch úrovních, dokud jsme nepřekonali tohle z toho high, tak pro mě bylo zásadní tohle. A vlastně pokud bychom ho tady překonali dolů, tak bych už čekal otočku, nějaký head and shoulders pattern a pak případně pokračování dolů. Ale zatím držíme ten uptrend, což furt, jak říkám, budu předpokládat, že ten trend bude pokračovat. Tím pádem stále budu pokukovat po long pozicích, ale samozřejmě nechci úplně bez hlavě to brát. Já nevím, když jsme teďka tady, takže vezmu teďka long, to určitě nechci, i když si třeba myslím, že bychom mohli dojet sem, tak úplně takhle bez hlavě longovat nebudu. Pokud bych chtěl otevírat nějaký long, tak za mě zase tady dává smysl, když si natáhneme Fibonacci retracement tool od tohohle z toho low po tohle high, tak tady můžeme vidět equilibrium na úrovni 50 200 dolarů. Co je tady zase jakoby důležitýho, tak je tady ta jakoby konsolidace. V podstatě podobný princip jako tady u té konsolidace. Jak to? Tak když se podíváme na tuhle konsolidaci, tak měli jsme tady nějaká lows, vybrali jsme likviditu a vypálili nahoru. Tady máme nějaká lows, agresivně jsme vybrali likviditu a vypálili nahoru. V podstatě úplně ten stejný princip. Proto jakoby je pro mě podstatná ta úroveň, jakoby kde máme tu konsolidaci. Já si tam vrátím zpátky to, co jsem si vymazal, tak. A tím, že ta úroveň té konsolidace vychází přesně, jakoby, nebo těsně pod equilibrium, to znamená vlastně, že zasáhneme discount zónu a ve chvíli, kdy zasáhneme discount zónu, tak pokud bychom měli pokračovat v tom uptrendu, tak bychom se teoreticky mohli otočit z toho místa a pokračovat nahoru. A proto, kdybych tady našel nějaký setup na nižším timeframeu, zase, kdy já nevím, pojedeme takhle downtrend, breakneme nahoru, vytvoříme nějaký gap, pullback do gapu, nebo do nějakého breaker bloku, to je jedno, tak vlastně long se stopkou, se vstupem a s targetem vlastně tady na tom high. Něco takového, jakoby. Zase ukážem si to, až to, jakoby... Pokud teda tam takhle vyklesáme, protože zatím to vypadá, že bychom mohli jet klidně jenom takhle nahoru a pokračovat v tom uptrendu klidně bez pullbacku, takže zatím to je hratelné leda z nějakých minutových timeframeů nebo nějak tak, ale dokud jsme takhle nahoře, tak na té hodinovce nebo 4 hodinovce se to za mě hrát ani nedá. Dobrý taky je to, že tady máme vlastně gap, tady tenhle ten velký, takže další vlastně konfluence, kdy tady prostě máme tu konsolidaci, která je zároveň s tím equilibriem, která je zároveň i s tím gapem a pokud bychom prostě propadli, tak za mě tady je vhodná příležitost na
hledání jakoby nějaký konfluence, nějakého vstupu do longu. Podle zase takových těch klasických věcí, jak já, no tohle můžu smazat, to je ten weekly nebo dokonce monthly gap a překáží to tady. A vlastně můj takový ten klasický setup, který já mám rád, tak je vlastně to, co se i stalo tady, akorát to je vidět na tom nižším timeframeu. A to je to, že tady máme právě nějakou, možná počkat na 15, jestli to nebude vidět líp. Asi ta 15 je vidět líp, že vlastně máme tady nejdřív teda výběr likvidity, zase impulzivní pohyb, který vytvořil nějaký gap, pak se nám tady vytvořila likvidita těsně nad tím gapem a pak jsme to propálili, breakli jsme to nahoru a pak zase impulzivní pohyb nahoru. Tyhle setupy vlastně, pokud člověk pak dokáže vlastně tady po tom zásahu toho gapu, jak tady zasáhneme, ať už tady, nebo tady, to je jedno, tak pokud jakoby dokážem pak najít setup na nižším timeframeu, protože samozřejmě nedá se to brát takhle přes limitku, vždycky je potřeba tam čekat na ten, jakoby, na ten setup zase, nebo vždycky ne, někdy se to dá vzít i přes tu limitku, ale jakoby teďka zase záleží jakoby na tom, jestli to chce člověk longovat agresivně, anebo spíš defenzivně, co to znamená. Když to budu brát přes limitku, jakoby je to agresivní stup, protože to beru přes limitku, ale stop loss je spíše defenzivní, protože já bych bral začátek toho gapu, to je tady, ale stopku bych měl až pod nějakým swing low, to znamená buď tady, což by zase bylo taky agresivnější, anebo až tady. Takhle bych hrál ten setup, kdybych ho chtěl hrát přes limitku, s tím, že target by byl to high, které vlastně jsme utvořili, to nejnižší, který předpokládám, že pokud budeme pokračovat v tom trendu, že ho vezmeme. Tak, druhá varianta je ta, že se čeká na vstup, na potvrzení vstupu na tom jakoby nižším timeframeu, to znamená ve chvíli, kdy zasáhneme ten gap, tak já nebudu longovat a dávat stopku tady pod to, ale já si počkám, kdy tam nastane nějaká reakce nahoru, tady předpokládám, že nastala už tady a byl by to vlastně docela blbej setup, když to tak vidím s tím knotem, protože tyhle knoty jsou úplně jakoby na prd, jakmile to má takovýhle knot, tak se to nedá hrát jakoby zrovna touhle druhou variantou, ale budeme dělat, že ten knot tady, že tady není, že to končí tady, že jsme tady vytvořili tu price action až tady, jakoby, že jsme vzali tu likviditu. Tak ve chvíli, kdy tady zasáhneme ten gap, takovouhle price action, tak vlastně pak čekám na nějaký to potvrzení na nižším timeframeu, boom, dám si tam nějakou pětku a čekám, kdy tam prostě přijde jakoby výběr likvidity, nějaký gap a zase z toho gapu pak longu. Takže tím, že no, tady je to právě tím, že jsme to tady vybrali, tak to není úplně ideální, protože většinou právě po výběru té likvidity je ta price action s nějakým pěkným gapem, ale tady tím, že ten knot byl dlouhej, tak ta price action není úplně pěkná, ale vlastně dám příklad, kdybychom to brali třeba někde, jakoby tady, po tom, co vybereme tu likviditu, jakoby, tak tady teoreticky vidím až vlastně tady nějaký gap, protože vlastně tady jsme jakoby vybrali tu likviditu, tady máme high, to jsme ale nebreakli, nebo možná, no, nebreakli, tím pádem stále jakoby tady je downtrend, takže já čekám, kdy vezmeme likviditu a otočíme to, ten trend jakoby nahoru. Tady byla zase nějaká price action, tady jsme vzali novou likviditu, další. Tady jsme vzali jakoby novou likviditu, další. Odkud? Tady máme low a tady máme low. Takže dvě low jsme vybrali a přišel nějaký pohyb impulzivní, který breaknul, nebo takhle, impulzivní nebyl, ten byl až právě tady, protože impulzivní znamená, že vytvoří gap, tady žádný gap není. Tím pádem stále jakoby čekám a tady konečně zase výběr likvidity. Boom, impulzivní pohyb, který breaknul a vzniknul nám tady gap. To znamená, že aktuálně jsem jakoby schopnej tady longovat vlastně z toho gapu se stopkou, buď samozřejmě až tady pod tím low, které jakoby bylo to, které vybralo tu zásadní likviditu a zasáhlo to jeden gap, anebo agresivně tady pod tím, ale to už jakoby
to, já tyhle ty setupy najedu. Já to jedu, jakoby už tohle mi přijde agresivní, tím pádem ten setup by vypadal prostě nějak takhle, já nevím, začátek gapu, nebo případně tady, jak máme tu svíčku, jak někde doprostřed té svíčky se stopkou, jakoby tady pod tím. Pak ten setup, já nevím, jak to vychází s risk rad ratiem, ale můžeme vidět, že tady vychází 4 risk rad ratio, tam u té první varianty to bylo 3 něco, nebo něco kolem 3. Takže tyhle ty setupy jsou sice agresivnější, ale prostě to risk rad ratio tam vychází líp a někdy jakoby znatelně líp, někdy je to klidně jakoby dvojnásobek, což pak samozřejmě se vyplatí o dost víc, když je člověk umí. To jsem se zas nechal trošku uníst touhle s tou teorií, ale spíš já jsem to chtěl probrat kvůli tomu, nebo zmínit kvůli tomu, protože tohle to jsou jakoby furt do kolečka jakoby ty stejné setupy, který jedu, akorát zase, jakoby teďka to říkám zpětně a ono se mi to zpětně kecá dobře, protože ne vždycky to prostě i vidím. Někdy ten setup objevím prostě až potom, všimnu si, že to tam bylo, takže ne vždycky tady to vidím, řekl bych, že to nevidím ani z 50%, ale vždycky, když jakoby si to takhle pro sebe zkouším, hledám ty setupy i zpětně, i samozřejmě pak real, když je obchoduju normálně, když otevírám live ty obchody, tak vlastně tím, že si to i zpětně vyhledávám, tak pak třeba příště, když ten obchod přijde, tak jsem schopný ho právě vidět a třeba mi neujede. Takže proto já to probírám i takhle ve videu, protože pomáhá to nejenom mně, ale řekl bych, že i vám to pomůže si udělat ten obrázek o tom, jakoby jak to hledat, nebo jak na ten graf koukat a jak si najít ten svůj setup, nebo svůj setup. Já obchoduju v podstatě furt to samý, úplně furt to samý do kolečka. Je to jednoduchá, řekl bych, no primitivní věc to není, vypadá to jakoby primitivně, ale ono prostě lehký to úplně není. Ale prostě je to furt to samý, takže jakmile se to člověk naučí, tak pak už jenom prostě zlepšovat a ono to pak jede. Teď abych se vrátil zase nějak k té price action na, dejme tomu, hodinovce, protože 4 hodinu jsme si probrali, tak tady asi nemá smysl nic zmiňovat, protože za mě ta hodina je v podstatě to samé, co 4 hodina v tuhle chvíli, nevidím tam nic. Nižší timeframe úplně asi nemá smysl probírat, jelikož jsme ve 10:45 večer u grafu, tak tady jakoby nebude ani žádná příležitost, čekal bych spíše nějakou konsolidaci a rozuzlení buď ráno kolem 9, a nebo až právě třeba odpoledne ve 2 hodiny. Tenhle týden žádný události nejsou, včera myslím byly CPI data, jo, včera v úterý byly CPI data, vyšly vlastně negativně pro Bitcoin, takže bearish, ale jak to známe, tak se to vůbec jakoby, většinou to nemá jakoby vliv, kam ta cena půjde, má to vliv na tu cenu jenom, že ta cena lítá. Ale tím, že tady jsme všude ultra bullish, tak za mě jakoby není dobrý koukat na to, zda jsou negativní nebo pozitivní zprávy, ale brát prostě to, že jsme všude bullish. No, zítra doufám, normálně udělám už videjko kolem tý, jakoby, já nevím, mezi 2. a 5, kdy vlastně já v tomhle tom časovém okně mezi 2. a 5 se snažím tradovat tu Ameriku, kdy vlastně i na tom Bitcoinu dost často přichází ten setup, na který já kolikrát čekám. Tyhle ty setupy, které tradují mezi 2. a 5, tak jsou většinou, jakoby, který beru z 5-minutového timeframeu nebo dokonce z minutového, 3-minutového, něco takového většinou. A jinak takový ty klasický, co prostě koukám na graf, přijde mi upozornění, že jsem na něco čekal, tak to vezmu, nevezmu a tak dále. To jsou takový ty, jak tady vlastně probírám ty hodinovky a tak, ale jinak teda doufám, že už teďka mezi tou 2. a 5 budu sedět u toho počítače nejdřív. Chci teďka si zvyknout na ten nový režim, furt mi to dává docela zabrat a pak už chci spustit normálně ty live streamy, kdybych vlastně seděl mezi tou 2. a 5 a dělal to live. Takhle jakoby nahrávám jenom videjko, protože upřímně ještě moc nestíhám ani jakoby všechno dělat dohromady, protože těch účtů mám víc. Práce kolem mám taky víc, takže zatím nemám kapacitu na toto jet live a ještě jakoby to spravovat všechno
a tak dále. Hlavně si asi budu muset pořídit jakoby vedlejší počítač, na kterým to budu řešit, aby jsem... No to je jedno, to už zase přemýšlím si sám pro sebe. Takže dneska za mě je to asi všechno. Dneska je to za mě všechno. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet zítra. Máme tam, co tady máme? Retailový prodej 15. Dneska je... Jo, aha, tak tam máme retailový prodej, tak těch jsem si nevšiml na CryptoCraftu. Takže, no, tak zítra tam máme ve 3/4, jo, v půl třetí retailový prodej, tak uvidíme, no. A jinak za mě všechno bullish. Osobně ještě teda, abych zmínil, když už teda jsme řešili ty high time framey, tak já osobně jsem teďka připravený ve chvíli, kdy zasáhneme vlastně tenhle ten gap, ve chvíli, kdy zasáhneme tenhle ten gap a vezmeme tu likviditu tady nad tím high, tak pokud tam bude nějaká ta otočka směrem dolů, kdy vybereme likviditu, breakneme nějaký low, pullback, boom, zase breakneme dolů, tak kdy, no, nebo už vlastně po tom breaku, prostě jakmile uvidím, že se otáčíme, já nevím, na tom daily grafu, jakmile uvidím, že se otáčíme, tak jsem připravený brát něco ze spotu, no, nějaký profity, nebo profity. Nebudu to jakoby vybírat, otočím to jenom do tedru a potom, co vlastně to hodím do tedru, tak bych čekal právě na nějaký jakoby pullback, pravděpodobně bych to bral zpátky. No, tady těžko říct, sakra. Ale jako rád bych viděl pak těch 32 tisíc ještě, no. Jakoby uvidíme, jak to bude. Teď počítám, že když jsme propálili těch 50 tisíc, že tam bude ještě nějaký FOMO, který by nás mohlo vytlačit. Přece jenom 50 tisíc je taková psychologická hranice, takže tam počítám, že by nás to mohlo klidně jako protlačit i do těch 60. Na all time high bych to ještě neviděl. Ale pak při nějakým pullbacku to all time high by klidně mohlo padnout. A jestli uděláme něco takového, jakoby že vypálíme až do tohohle z toho gapu, který tady je, tak samozřejmě pokud se otočíme až tady, tak kdybych to uprodával a šel bych jakoby do tedru, ale samozřejmě ne s celým jakoby se vším Bitcoinem, co mám, ale spíš třeba jenom 50%, tak pokud bychom se jakoby tady začali otáčet, tak bych vlastně 50% plus minus, teďka plácám to číslo jenom tak, jakoby, abyste měli představu, jak asi tak, o čem asi tak přemýšlím, nebo kolik tak jakoby mám v plánu. A tady bych to odhodil a pokud bychom teda byli až tady nahoře, tak bych asi přihazoval zpátky zde na nějakých těch 45 tisících, kde tady máme zase tu konsolidaci, kde bych očekával prostě, že nás to podrží. Tady máme gap, tady máme vršek té konsolidace, čekal bych prostě, že nás udrží tato úroveň. Zároveň zase, když si tady hodím jenom takovou jako vizuální linii, tak tady prostě mi přijde, že v téhle zóně to drží, ať už tady, nebo tady nás to drželo, tady jako rezistence, boom, tady zase jako rezistence, teď jsme to propálili, takže počítám, že kdybychom tady spadli dolů, že bychom se tady mohli otočit. Tím pádem bych byl připravený tam nabírat zpátky. Normálně to, co vyhodím z toho spotu, ať už tady nebo tady, záleží, kde se začneme otáčet a jak to bude vypadat. A samozřejmě to řeknu, jakmile to udělám. A podle toho, kolik teda vyhodím, tak samozřejmě všechno, co vyhodím, tak tady přihodím zpátky. To znamená, když odeberu 50% Bitcoinu zde a dostaneme se sem, tak tady těch 50%, respektive těch 100% z těch 50% prostě normálně přihodím zpátky do Bitcoinu. To znamená, že bych vlastně pak, já nevím, tady kdybychom padli o nějakých, dejme tomu 20%, tak potom bych vlastně, kdybych naskočil, tak bych tam udělal něco málo navíc, to by bylo fajn. Samozřejmě může mi to pak ujet, proto bych to neudělal celým kapitálem, ale jak říkám, za mě tady agresivní pumpy. A počítám, že když se otočíme po nějakém výběru té likvidity, že bychom mohli tady mít nějakou prostě reakci aspoň do toho bullish gapu. To je za mě plán prostě a proto chci odhazovat ten spot ve chvíli, kdy dojdem takhle někam vejš. No
A to už je za mě dneska všechno, takže pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, tak dej like sem pod video, případně ho komentuj, sdílej, aby se dostalo i k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn nebo tradingu obecně, tak dej odběr, aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska zeleným svíčkám zdar!